všechny ambulance jsou těmi vašimi krásnými obrázkami vybavený a prostory chodby. Ja už som mala tiež takú chorobu, že som musela byť mesiac v nemocnici a tie biele steny neboli moc pozitívne. Nie, že nepríjemné, ale bolo to také dosť smutné, no proste len si pamätám, že jednu postavičku toho Ferda Mravca, a toho si dodnes pamätám, lebo bol tam jediný, ktorý ma podržal a v podstate možno som si to nejak v duchu vždycky, keď som teda už aj to moje umenie vytvárala, som si možno aj tak nejak sa to dalo dokopy, že toto musí byť tam, kde budú tie deti alebo aj dospelí, proste človek, ktorý trpí. Cílem této akce bylo zejména poděkovat malířce Andrée Johnson za to, že pro nás udělala tady to krásné prostředí pro ambulanci pozdních následků. Ja som taká od prírody pozitívna osobnosť, v podstate tie moje obrázky vyjadrujú radosť, šťastie zo života, silu toho ľudského ducha a vyjadrujú taký úsmev, ktorý vlastne musíme denne nosiť na tvárach, aby sme prešli tým životom, ktorý sem tam nie je taký, aký by sme si predstavovali. Tady o té ambulanci se zatím moc neví, ale jedná se o to, že my tady sledujeme aktuálně více než 2876 pacientů po ukončené léčbě dětských nádorů a tihle pacienti sem chodí nejenom proto, abychom potvrdili, že se u nich to onemocnění nevrátilo, takže samozřejmě sedět pro ně venku v ordinaci a čekat na výsledky nebo pro ty malé, když se bojí náběru, jaký je čekají vyšetření, tak je to stres, čili cokoliv, co může trošku to jejich napětí zmírnit, tak je prostě úžasné. Tím, jak se vlastně vyzdobila i naše ambulance, tak se tady teď cítím samozřejmě velmi dobře a každé pozitivum, i pracovní prostředí, v kterém člověk celý den je, je moc důležité pro to, aby pak mohlo odvést ještě více kvalitní práci. Paní doktorka říká, když volá, já mám teď nejhezčí ambulanci na světě.